Dámy a pánové, původně jsem měla v úmyslu pozvat jako hosta do tohoto křesla samotného Arnulfa z Moliérovy školy žen. Nicméně jistě ho důstojně zastoupí, protože si nevzal paruku jeho představitel Honza Fischer. Ahoj Honzo. Dobrý den, ahoj. No, co pak? Myslíš, že takhle před premiérou herci neradi poskytují rozhovory, zvlášť když jsou v hlavní roli takto klasického představení? To já nevím asi jak kdo, ale já teda radši trávím teď čas s textem. Ano. A sám. Nebo ne úplně sám, ale ten text je opravdu dost náročný, takže... A k tomu textu hned vlastně směřuje moje první otázka. Vy jste zvolili vlastně ten starý překlad Moliéra, který, a přestože existuje spousta modernějších, ale pan režisér Janoš Klimša trvá na tom starém. Proč? No, byla to jeho touha. Myslím, že to on často směřuje, myslím, to představení k tomu, že dá vlastně velký prostor hercům. Mm-hmm. Ten herecký výkon asi je to nejdůležitější. No tak v divadle nepochybně. Nebo by měl být, když si režisér neví rady, tak je hodně avantgardní, což Januš naštěstí není. A ta čeština je nádherná, no. Je to pravda, bude asi s tím mít mladší diváci problém. Řekni ten odstavec. Honzík Fischer mi totiž, ještě když jsme připravovali rozhovor, řekl část divadelní hry a já poprosím, abys to tedy řekl teď divákům jako takovou malou ochutnávku na Moliérovu školu žen. No tak pokud jako se krásný, to podaří, čistě, no. Je to o zpytování zla, za něhož zkouší želvší hrůzou tajemství sám jeho zpytatel a krom tou spoustou slov, jež vidím, vzrušují tě. No tak vidíte, zpytatel zlá. A o to tam vlastně celou dobu jde. Krásná čeština. Nicméně jako Arnulf, a teď jsem doufala, že budeš mluvit jako Arnulf, on ty ženy teda má docela jasné pozici ve svém životě. No má. No. Chce s nima manipulovat a nedaří se mu to. Přestože si myslí, že se mu to daří. Mhm. No ale to tak to bývá většinou v životě. Navíc tam je velký věkový rozdíl, což ano. Taky většinou bývá potom složitější. Ano. Takže ty jako Arnulf máš krásnou manželku, kterou vychováváš k obrazu svému. No manželku ne, tam je ne, právě ta touha. Že touha mít manželku, ale ona si stejně dělá, co chce. Dá se to tak říci. Bohužel. Dá se to tak říct. Molière napsal, samozřejmě většina jeho her se týkala komických postav gentlemanů, kteří už něco mají odžito. Takže jak by si Arnulfa představil? No takhle. On se bere vždycky jako, že jsou pouze komický. Jeho snem, Moliérovým snem bylo psát vlastně tragédie, což se mu tolik nedařilo. Nicméně já jsem v jedné měl tu čest hrát, i když to nebyl čistě Molière, a to je jeho Don Juan. Mm-hmm. Já bych odbočil od toho Arnulfa, protože ano, to je naprosto rozdílný. Ano, to je zcela jiný charakter. Tehdy to bylo s Michalem Tarantem, který to režíroval. A ten Juan, který získává ty ženy snadno, vlastně je nezískává, protože ty ženy získávají spíš jeho. Mm-hmm. A tenhle ten chudák se trápí celý život, aby neměl ty parohy, tak jí tak jako úzkostlivě nechává vychovávat, aby byla věrná jenom jemu a to většinou nějak neklapne. Nějak se to většinou neklapne. Dobře, samozřejmě máš spoustu těžkých úkolů, protože Arnulf je postavou, která prakticky to jeviště neopouští po dobu trvání hry, jestli si vzpomínám. No, v podstatě vůbec ne. Mm-hmm. To tam je třeba na pár vteřin, ale v podstatě je furt na jeviště. A máš nějaké kolegy, které si brali jako svoje předchůdce a vzory, anebo pan Klimša to pojal úplně nově? To já jako vzory nevím. Já jsem se díval, kdo to hrál předtím, ale přece jenom dá se říct, že to není tak jako role, jako já nevím, Cyrano z Bergeraku nebo Hamlet, co se každý pyšní tím, že hrál takovouhle roli. Ale no tak, to zase jako... Zase no ne, tak je to nádherná role, o tom nemluvím, ale myslím jako, že opravdu, když se řekne, že herec hrál, já Hamleta. Nevím, Hamleta, nebo Cyrana, nebo já nevím, Otela, Macbetha, tak je to něco... Přece jenom tahle hra není z jeho nejslavnějších, si je osobně myslím já, protože přece jenom je Tartif, je Lakomec, jo, a tak dále. Zdraví nemocný. Nicméně zdraví nemocný, v tom jsem hrál, když jsem začínal v Pardubicích.
A je to samozřejmě známá hra, tahle role je mimořádná a musím říct, že jedna z nejnáročnějších, ne-li vůbec nejnáročnější, jakou jsem kdy hrál, protože ten Alexandrin, ten verš je tak složitý ještě v tomhle překladu Karlecově, že je to opravdu velké trápení, i když velká krása na druhou stranu. Ty vlastně v Alexandrinech střežíš mladou dívku, aby ti byla věrná, a to po několik hodin na jevišti. Ano, ale ona mi vedle toho zahýbá také v Alexandrinech. A ona ti také zahýbá, ale tak se to všechno děje aspoň kultivovaně. Ano, ano, ano. A s kým pak ti zahýbá a kdo pak ti zahýbá? Můžeme si představit tvé herecké kolegy? Jsou to bezvadní kolegové, ta parta je fakt skvělá. Je to Petra Lorencová, která hraje moji partnerku a zároveň partnerku postavy, která se jmenuje Horác, to hraje Ivan Dejmal, a potom tam hrají dva o něco starší kolegové, David Viktora a Tomáš Jirman, a pak kolegové ještě z konzervatoře. Mm-hmm. Takže se budeme moc těšit na to představení. A samozřejmě, protože už jsem poučena, nebudu ti, Honzi, říkat hodně štěstí, ale řeknu ti, zlom vás.